na skříni, nebo z dechbytu, je mi jedno, kde bude můj debit debitů. Jediná modlitba, ať je to nádhera, vřit má za svíc u jednoho frajera. Bytej a zdráv, teoretik jako student práva, na tom je symetrie vědy kandidát. Jeden červenej diplom, prosím pak, celý noc čeká na povel, už fakt nervózní hráč. Sotva tři zvuky vděčný, už je tu hvězd konečný, promiňte dámy, slečny vlastní. Časnej náhradník. A tak ti říkám dík, že zrovna já tě slík. A od té čas pojď za kůžku. Tam jsem česká klasač prasečího masa. Teď už mám vedle sebe zpěvačku, herečku a chovatelku psů Petru Pudovou. Petro, jak dlouho se věnujete herectví a zpěvu? Zpívání se věnuju od svých 13,5 let, je mi 25, a herectví od nějakých zhruba 16 let. A dneska jste jako speciální host kapely Pekopis, jak došlo vlastně na vaši spolupráci? To bylo úplnou strašnou náhodou, nevím, jestli to můžu úplně říkat, ale asi jo. Zpěvák, Honza Nedvěd, že jo, ale nějak k tomu nedocházel, nějak se k tomu neměli a už neviděl teda, co s tím a koho. A přimíchal se do tomu příklad tady ještě s tímhle nápadem a vznikla z toho česká. Já jsem vám spolupracovala, co jsem tam nebyla. Myslím, že skvěle, protože Honza je strašně takovej nadnaděnej, takový veselý člověk a má strašně velkou chuť do té práce. Takže myslím si, že jakoby, když člověk se s ním stýká, tak jakoby ho zahrne taková ta pozitivní růžová energie. Veselá. A chystáte ještě s Honzou spolupracovat dál, nebo co jako z Backoffice, jestli chystáte třeba další písničku nebo další spolupráci? Myslím si, že třeba z mojí strany, co já vím, tak zatím nás to asi ještě nenapadlo. Zatím se věnujeme tahle první písničce a budu se spíš uvidíme. I ve svých žilách slyším tvůj hlas. Za mými zády mi lámeš vás, pro pár slov se nezměníš, prosím skonči to trápení, chci tě mít pořád nikdy víc, jsi vládcem srdcí, tumorem plic, co můžeš zničíš, tak sám si...